Zpátky se tam nějaká helma, jo? Tady. Tam bylo. Tak to, takhle jsme asi počíhali. Jsme počíhali, ty vole. Klasika. Ty přišel o helmu. Headshot, ty vole. Ale to je těžké jako. To nebylo jako, kdybych tam čuměl nějak jako extra. Jsem se hejbal a byl jsem jako musím... Už jsou tady, A z jaký strany jdou? Knock. A jeden je dole. U silnice. Je dole. Dole u silnice. Podle mě už je tady pod kopcem u mě. Já musím...